OK, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa. Dneska tady mám znova Roblox Feed the Facility a já už teda tady trochu hraju, takže já se omlouvám, utíkám, protože tamhle je beast, tak koukám, super, fakt super. Jo, dobrý, super. To jsem si fakt musel vybrat dobrý čas, zrovna teď, když musel začít hlásit rozhlas, jako vážně. OK, tak počkejte, já jdu zavřít okno. Dobrý. Okno bylo zavřený, super. Vážně jako, zrovna teďkon, čas jsem si musel vybrat. Tak, Ečko budeme dávat, hezky. Teď dohekujeme počítač, který je prostě modrý. Nemá nic, žádnou obrazovku, ale prostě je modrej, ale nevím proč, je nějakým způsobem prostě modrej, no prostě nevím, to je fakt super, když je zelený, já ani nevím co hackuju, já hackuju prostě modrou obrazovku, protože že normálně, že jo, když je zelený, tak už to je hotový, že jo, a červený to je, když je to pokazený, ale já nevím, já ani vlastně teďko pořádně nevím, kdyby tam třeba jako, bylo by dobrý udělat update, že by tam třeba jako fakt něco běželo, jako že jak fakt ťukáte něco, že fakt tam jako něco píšete, ale prostě modrá obrazovka, nic, to je fakt super, takže tak, Ečko a jdeme, pojď, vejkuj to dělej. OK, no tak já se teda omlouvám, ale já si to okno budu teda muset asi nechat otevřený, protože tady je fakt hrozně vzduch, takže si musíme vyjezdat, takže se omlouvám, že uslyšíte nějaký rozhlas zvenku, jo, omlouvám se. Takže zavřeme dveře, otevřeme dveře, teda doufám, dobrý, a jdeme. Tady, počkej, tady ale někdy teďkom beast, protože jsem ho slyšel. Ne, tak já jdu třeba ke sem. Vážně super, tady nic není. Proč tady není nic? Dobrý! Mrazák jsem vážně potřeboval. Co to je? Ne! Počkej, beast. Zavřeme dveře, to bude lepší. A teď se takhle skrčíme. Protože já si myslím, že jsem ten beast. Jo, počkej, on je tady někde. Kde to je? Ne! Jo. Dobrý. On tam někde je, bíz dole. Dobrý, tak já zdrhám. Dobrý, tak tak tam nejdeme. Tam rozhodně, tam je to hodně bezpečný. Tam je to hodně bezpečný, že jo? Yes! Já jsem našel počítač. Tak jdeme hackovat. A ten je rozhackovaný dokonce, hele. Kudy jde, jo, víste tam tudy? Ne, tak kudy jde? Počkej, ne, dobrý, tak já nevím, teď kam fakt kam šel. On šel nahoru, ne, ten beast. Tak já tam půjdu teda taky. Já tam slyším, já slyším tu koncertu, takže on tam podle mě je. Ne, on je tady, dobrý. Tak jo, tak děkuju moc, že já můžu si teď hezky dohackovat počítač. Děkuji moc. Ne! Jsem blbej. No tak dobrý, tak a kudy teďko jde beast? Čekat, ale on. A tak určitě, tak jo, tak dobrý, tak jdu tady, tak jdu tak domů, ani si to čus. Mně jedno, kam půjde on. Já, ne! Dej, to proč to tady nejde? To je hrozný. Ale víš, tam ještě byly dva počítače. Já, mně to pak prostě tak přijde, že... Ne! Ty vole, tady vážně musela být kámo slepá ulička, to je jako vážně, co si děláš srandu. Ne. OK, no tak nic, no tak jsem to nedal. Ale jako kámo, kdybych to stihl, ale to nestíhám, to nestíhám. Kámo, ale takový kousek, jako vážně. Ne. Jako vážně, takový kousek. OK, Počkej, co?
proč tam bylo U-Escape TS? Proč jsem dostal coiny za to, že jsem utekl? Ale kámo, však jsem byl v mrazáku, však jsem umřel. Co to je? Proč tam bylo U-Escape TS? Co to je? Ok, já dám třeba facility 0. Já absolutně nevím, co se stalo, proč tam bylo U-Escape TS, když já jsem neutekl. To je, tahle ta hra je fakt zabugovaná. Já říkám, když prostě dojebujete poslední počítač, máte tam find an exit a být to lívne, tak vám to napíše you escaped, ale tohle to se mi nestalo, že když jsem v mrazáku umřu, tak že by mi to prostě napsalo, že jsem utekl. Protože ono vám to že dá coiny, 20 coinů za to, že jste utekli, že jo, napíše vám to no nebo yes a podle toho dostanete že jo coiny. Ale WTF však, what? To prostě nedává žádný smysl, já WTF. Nic, já teda půjdu hackovat další počítače, ale nevím, kde jsou počítače. Ne, já jsem vážně se musím sekat o jakýkoliv věci. Hele, počítač, tak ho jdeme hacknout. A konečně to jsou klávesnice, to prostě WTF, předtím jste zedník. Jste byli zedník. Ne. Ne, beast. Yes. Ne, kámo, týpek. Jo, hele, tak ještě bum. Tohle to znamená. Já jsem mu chtěl jít zavřít dveře, ale to by... Ne! Ježi, já jsem si určitě, já mám nápad, já tím možná uteču. Zavřeme mu dveře, tím pádem utečeme. Ne! Já to, že ten týpek ví, kam jdu! Počkej, ten týpek on neví? Yes, on neví! Neříkej mi, že já jsem mu reálně utekl. Je, hele, někdo se k nám připojil. Rozekováním, to je fakt super, děkuji moc. Okej. Okay. A někdo byl capturenut. Já jsem blbej. Dobře, takže jestli to nebude camper, což... Yes, kamo! Tady nikdo není. Yes, právě mě zachránil Bůh. On mě jakoby bouchl, ale ono to jakoby mě to prostě nebouchlo. Proč tudy? Yes! Čus. Ok, dobrý, tak jdeme jako a pojďte to mám. Já nevím, že to líbne třeba. Jako je to dost možný, že to líbne, protože jsem ho teď trošku potrolil. Tak možná to líbne. Beast. Typu, že jo. Jako třeba ne, jo, ale já nevím, je to je podle toho, že... Počkej, to jeden počítač zbývá. Dobrý, no tak to já ho dejkuju. Hej, jako. Teď jsem slyšel půlko srdce. Aha. Final exit, ale já ho chci dohackovat. Já chci ho dojekovat, ale ten počítač už dostanu coiny. Já dostanu coiny, že jo? Ale jako, proč sakra, že jo? Ne, já chci coiny. Ne, dobrý, já jsem se nedělal bez na Ečko a prostě úplně automaticky nějak random jsem zmáčkl Ečko. Yes, a jdeme. Ale k jakému exitu? Ok, tak jdeme k tomu druhému, protože jak koukám, tak tam ten týpek stál a jo, dobrý. Ne, kámo, proč zrovna tečko? Ne. Počkej, co to bylo? Já jsem viděl, jak jsem se portl. Počkej, teď, ale on ani neměl pro... Co to bylo? On ani neměl pro vás! On ani neměl pro vás, aby prostě mě to táhlo po zemi samo. Hej, tak jako teď hra má jako nejvíc bugu, co to je?
Já vím, ale že mě nikdo nezachrání, protože tady jsou, že jo, lidi vždycky tady jsou prostě lidi neschopný někoho zachránit. Dobrý, jo, dobrý, někoho zachránil, ale mě nikdo nezachrání, to je takové vždycky. Vždycky to je tak, že jo, děkuji, prosím. Yes, děkuji moc. Dobrý, tak já jdu otevírat exit. Prosím, ať teďkon. Yes, jsou tady, já určitě tři, ale ještě jedna tady má být. Dělej, otevři se, ne. Yes, máme tady exit, ale já nevím, já teďka nevím, jestli ona to uteče tam ta poslední. No já nevím, no. Jako, máme utéct, já nevím, protože já nevím, jestli ona to dá, že jo. A hele. Přesně jak jsem si myslel, že jí chytne. Ale já tam nechci jít. Vždycky on otevřel dveře a to je jako všechno. Jo, počkej, on bude kempit? Neříkej mi, kámo, že on bude kempit. Kámo, ježmarja, tak to je nubák. Dobrý, nekempí. Pojď, yes. Yes. A kam ona jde, proč ona jde tam? Protože já tady vidím fialový světlo. Dobrý, jdeme utéct. Ale nebo aspoň to jdeme zkusit. Teď už tě nezachráním, máš šanci utéct. Yes, tak jdeme. A bang. Já bych jo, dobrý, utekli jsme všichni. Yes, a you escaped, yes. Takže znovu mám 20 coinů, 6 a 10, že jsem někoho zachránil, yes. Jo, a utekli jsme úplně všichni. Já totiž chci, že jo, tady tohle nuclear waste, ale to nevím, že jestli mi... Jestli ho dokážu získat, protože ono to je docela těžké, už jsem několikrát otevřel tu bednu a vždycky jsem měl, už jsem několikrát získal to ten Cave Spider a taky několikrát, myslím, jo, taky dvakrát Blue Squeaky, ten mám teďko, a ještě jsem získal za 20% Legendary Smash Bros, ale já prostě chci Nuclear Waste, takže takhle. Jakmile dostanu Nuclear Waste, tak asi už na to kašlu, na tu jednu hru. Já vím, já jsem dal Library, kterou absolutně neznám a já budu Beast. Ha, co jsem řekl? No nic, já teda chci Hackera. Dobře, tak chci Stalkera. Dobře, tak nebudu mít nic, nebudu mít Runnera. Hej, a jako, to by bylo tak cool přidat ty ostatní jako power upy, nebo kitty, nebo co to je. Ale to by bylo mega, protože jako furt hrát s runnerem a ještě jako mě štve to, že já když dám Ečko, tak mě to třeba toho runnera aktivuje až za 2 sekundy. To znamená, že jako mi to reaguje o 2 sekundy pozdě, což je strašný. Error, nahoře. Nikdo tady nebude hackovat počítače. Já prostě. Hele! Error? já jsem jenom slyšel, jak furt tam někdo hackuje tu klávesnici, jenomže to... Počkal, jenomže on teďka někdo půjde zachránit ho, půjde. Počkej. Vidím ji, já ji tam vidím. Počkal, Já vím, že je to docela jako sraváctví, jo, kempit, ale já si jenom přece pojď. Hej, co to je? Nepad sam! Yes! Yes! Hej, ale to je hrozný, mě to fakt aktuje to kolečko až za 2 sekundy, co to je? To je prostě nějaký úplně broken. Hop! Takže nikdo nepůjde. Já budu prostě kempit. Já prostě budu noob a budu kempit. No! Yes! Podle mě tě chtěla vytrolit, ne? Jak tam byla u toho. Já si myslím, že jo, protože... Jo, takže už nikdo zachránil, ale to je to. Tak bang, já tady prostě budu kempit. Jo, já tady prostě budu kempit. Ne, takhle. Yes. Jako jo, hele, je to jako velký sraváctví, jo, kempit, já vím. Ale to je jedno. Prostě. Pája je noob a musí kempit. Ne, nemusím, já nemusím. Kdo ji zachránil?
to nefunguje. Co, počkej. Co kámo, to není zabugovaná hra. A budu dobrý, já budu kempit. Nebo ne, nebudu, dobře, nejsem noob, až zase takovej. Dobrý, máme přišla do rány, to je super, co? Takže už máme 3 chycený, to je perfektní, že jo, je, takže jeden už je zmražené. Dobrý, a ten poslední, ten ani nechodí, jo. Hej, what the fuck? Tak ona je úplně blbá. Vidíme ji než ani zachránit. Co to je? Jak ona ji než ani zachránit? To je... Ok, tak teď ta je úplně blbá, ok, no tak. To je, to víme hned. Co to je? Hej, jakože já bych spíš udělal to, že prostě, já bych to spíš udělal tak, že bych fakt jako někoho žil aspoň zachránit. Jenomže ona jí to jedno. Takže kve. Hej, what the fuck, ona se mi fakt aktivuje takhle pozdě. Já nevím, co s tím je, je to prostě zalegovaný. OK, 60 coinů. OK, zajímavý. OK, takže teda, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. Loučí se tady s váma Kemper Pája. A tohle je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus!